Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak můžete jednoduše změnit formát datumu v Excelu. Já zde pro náš příklad mám tuto skupinu datumů, u které bych si přál změnit formátování, takže nyní si myší označíme veškeré buňky, u kterých bychom formát chtěli změnit a pokud máme buňky označené, tak na tyto označené buňky klikneme pravým tlačítkem na myši. Tímto se nám zobrazí podmenu a zde v podmenu vybereme položku formát čísla. Následně se nám zobrazí nastavení formátu čísla. Zde v menu vybereme položku datum. Tímto se nám zobrazí nastavení formátování datumu a zde si vybereme daný formát datumu, který bychom chtěli použít. Pokud máte formát vybraný, nyní klikneme na tlačítko OK. A tímto, jak můžete vidět, po malé chvilce bylo formátování datumu v Excelu změněno. Takže takto jednoduše si můžete přizpůsobit formátování datumu tak, aby vám to vyhovovalo. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.